Pojďte se podívat, jak je možné zařídit pokoj pro mladou slečnu. Myslíme si, že by bylo pěkné dát do pokoje motivy květin, jako třeba na tomhle krásném světle, anebo třeba také na pohovce. Pohovka má potahovinu z textilní kůže, kterou můžete snadno omývat, a částečně také z této potahoviny s krásnými kytičkami. Společným motivem našeho dívčího pokoje jsou nejenom kytičky, ale také oblé tvary. Proto jsme sem vybrali psací stůl, který má krásně zaoblené tvary a dokonce i praktické šuplíčky, kam si dívka může schovat nejenom tužky, ale také své dívčí tajemství. No a ještě také potřebujeme židli. Křesílko Karla má kolečka, dá se otáčet a je prostě úplně univerzální. Ať jste dívka nebo dospělý. Když si slečna pozve domů kamarádky, musí je taky mít kde pohostit. Co třeba takový stolek Emily. Má krásně zaoblené tvary, stejně jako ostatní zařízení našeho pokojíku. Na knížky, CDčka a nějaké další dekorace se hodí třeba takovýto regálek. Jak jinak než zase